Zdravím vás, přátelé, u 4. dílu Viktora Petroviče Kostrikina a ptačích mimozemšťanech. Kdo neviděl předchozí díly, určitě se doporučuji podívat na mém kanále. Viktor Kostrikin je jedním z nejznámějších a prověřených kontaktérů UFO. Jeho kontakty potvrzuje mnoho předních výzkumných pracovníků, ufologů v Rusku i na celém světě. Viktor říká: probudil jsem se brzy ráno 7. července. Seděl jsem na slámě, nebo spíše zády ke kupce slámy a byl celý mokrý, zřejmě od rosy. Hluboko dole před sebou jsem uviděl dlouhý pruh dálnice a projíždějící auta. Toto místo jsem znal, ale nebylo to na louce u Chuštosirty, kde jsem zažil setkání, ale na Kurkužinské planině. Kabardinci nazývají Kurkužinskou náhorní planinu planinou přízraků. Zpočátku jsem nemohl pochopit, jakým způsobem jsem se tam ocitl. Měl jsem pocit, že jsem prožil nějaké podivné nebezpečí a měl jsem depresi, jakoby z velkého nedostatku spánku. Napínal jsem svou paměť a vzpomněl si, že jsem šel v noci do Chuštosirty, vysoko v horách, za skalnatým hřebenem a nakonec se objevil zde. Prošel jsem Baksánský okres a dostal se do Zolského. Smysl pro realitu jsem nestratil večer ani ráno. Dokonce i když budeme předpokládat jakési bezvědomí nebo delirium, nemohl bych nepozorovaně přejít přes vysoké hory, bouřlivé řeky a dostat se až sem. V paměti se mi vynořily fotografie, dialogy a setkání s těmito neobvyklými entitami. Byla to skutečná realita, nikoli halucinace, a neměl jsem pocit podvodu. V předvečer toho dne a dokonce i v té době jsem byl úplně střízlivý. Měl jsem s sebou jen minerální vodu. Fascinován všemi zážitky jsem se snažil zachytit bohatství všech dojmů. Zbalil jsem se a zamířil k dálnici, abych byl brzy doma. Zde jsem si uvědomil, že mě vysadili blízko k hlavní silnici, odkud se mohu dostat domů rychleji a snadněji. Po nějakém čase mi jeden přítel přinesl k přečtení jednu z knih od spisovatele Kazenčeva. Zpočátku jsem knihu jen prolistoval a prohlížel si obrázky. Najednou jsem uviděl známou postavu. Kniha obsahovala některé velmi staré kresby na skalách, jaké nedávno objevili Francouzi na saharské poušti. Byly vyryty v dávných dobách. Byl tam obrázek skupiny s názvem 4 bohyně. Kdybych neznal jejich vlastnosti a to, že se skládají ze světla, pravděpodobně by skalní malby na mě neudělali žádný dojem. Takže předkové věděli o těchto světelných bytostech. Ihned jsem to chtěl říci všem. Měl jsem dosud v paměti důležité poznání za hranicí reality. Realita nepochopení však byla obrovská. Kdo by mohl brát vážně moje prohlášení? Jak bych mohl vše dokázat? Snažil jsem se alegoricky zachytit nějaké známé body, jak mohou být vnímány. Tak pouze vzrostla zeď nepochopení. Začal jsem si uvědomovat, že jsem se stal jaksi cizí pro lidi, ačkoliv je mám stále rád a respektuji je. Z nějakého důvodu jsem začal cítit, že lidé hodně času a mnoho úsilí věnují zbytečnostem. Bylo mi líto lidí a také sebe sama,
s mými myšlenkami. Potřeboval jsem soukromí k přemýšlení. Začal jsem vnímat myšlenky lidí, protože jsem nemohl používat veřejnou dopravu. Do práce jsem chodil raději dříve pěšky a domů zase později. Vyhýbal jsem se lidem. Uzavřel jsem se do sebe a miloval samotu. Brzy začala obvyklá podzimní sklizeň a brigády na sběr rajčat, brambor a podobně. Tady jsou všichni dohromady a všechno uslyší. Kde se dá něco koupit, kde co sehnat, závist, nelichotivé hodnocení některých lidí kolem sebe, i když to obecně nejsou tak špatní lidé. Přirozeně v té době to byl jakýsi kulatý stůl na trávě, během společného jídla s povinným chlastem. Jaké vášně vzbuzoval alkohol, proto musí být odstraněn. Bylo mi líto kolegů, prožíval jsem to těžce a trpěl za ně svou duší. Vtipálci na mě výsměšně křičeli: hej, svatý otče, pojď k nám, nalijeme ti sklenku vína. Velmi složité vztahy jsem měl s příbuznými a blízkými. Téměř všichni viděli ve mně někoho jiného. Bylo to děsivé. Chtěl jsem na všechny zakřičet: lidé, přijděte konečně k rozumu. Zastavte se, respektujte se a navzájem si pomáhejte. V té době jsem ještě nevěděl, že člověk má centra, čakry, na kterých vše záleží a jejichž otevření může zajistit všechny možnosti. A zde se mi stala neuvěřitelná věc, na kterou mě upozornili mimozemšťané, když jsem byl s nimi v kontaktu. Účinkem mocné energie se moje čakry otevřely a začaly se mi dít zázraky, které měly spoustu svědků. Slyšel jsem, co si lidé navzájem říkají, a to i na velkou vzdálenost ode mne. Začal jsem slyšet přes betonové zdi i podlahy. Pravidelně jsem četl, nebo spíše slyšel myšlenky lidí. Mohl jsem hned odhalit lež nebo schované předměty. Hru karty jsem kdysi neměl rád, ale pak jsem začal vždycky vyhrávat. Napadaly mne pochybnosti, proto jsem nehrál více než 3krát. Zámky se otevíraly, ještě než jsem uchopil klíč. Pohledem nebo myšlenkou jsem mohl zastavit chod spalovacího motoru nebo zamezit spuštění motoru. Na střelnici jsem byl schopen zasáhnout samé desítky, samozřejmě aniž bych na ně mířil. Všechno jsem náhodně odhaloval a častokrát se to opakovalo. Občas jsem cítil jemnou vůni neznámých květin a někdy naopak nesnesitelný zápach. Začala mne poslouchat zvířata i ptáci. Nebal jsem se dotknout zlého psa na řetězu, který se na oplátku přivinul a olizl mi ruku. Laskavě jsem mluvil se zvířaty a ptáky, zdálo se mi, že někdy chápali každé moje slovo. Stal jsem se trochu jejich překladatelem. Takové experimenty jsem na mnohá přání opakoval. Ptáci ze mě neměli strach, byl jsem ten, komu věřili a sedali mi na paže, ramena a hlavu. Odstranit bolest hlavy nebo zubu prostým pohybem ruky nebylo pro mě těžké a nějací pacienti se vždy našli. Několikrát jsem touto bezkontaktní metodou zastavil krvácení. Začal jsem podporovat a léčit vážně nemocné, které již lékaři odmítali léčit. Ihned po mém kontaktu jsem odmítl jíst maso, nebo spíše nemohl jsem ho jíst. Zvláště jsem nesnášel pach pečeně. Maso a ryby jsem tedy nejedl a cítil jsem se dobře.
Čakry jsem dokázal náhodně otevírat a také uzavírat. Nevěděl jsem však, jak tuto schopnost ukotvit a ještě více tak přispět k rozvoji schopností. Také se objevily nějaké negativní účinky po kontaktu. Začaly mi vypadávat zuby, jeden za druhým. O vyplavování vápníků jsem neměl ani tušení. Také jsem nic nevěděl o soustředění a meditaci. Nicméně jsem ve snu, v astrální rovině, cestoval mezi minulostí a budoucností. V současné době zůstalo něco z toho zachováno. Vidím choroby prostým okem a mohu léčit. Nadále rozumím řeči ptáků a zvířat. Použitím mentálního měřítka mohu zvednutím ruky detekovat radioaktivitu v mikrorengenech za hodinu nebo aktivitu slunce ve Wolfově stupnici. Bylo období, kdy jsem předpovídal hlavní události v zemi a jsou na to svědci.